Hledáte bydlení na vesnici? A co třeba tady v Bernaticích nad Odrou? Byt 3+1 z vlastní garáží hned u domu? Zajímá vás to? Tak je toto video přesně pro vás. Mě jmenuji Martin Štěrba a na realitním trhu jsem od roku 2011. A je tento byt v garáži to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Tak co říkáte na tento byt z garáží? Zaujal vás? A chcete, aby se stalo vaším novým domovem? Ano? Tak mi ještě nezavolejte. Ráda vás se vidím. Mějte se pěkně a těším se brzy na viděnou.